jsem sice chtěla přečíst nějakou svoji básničku, ale dostala jsem tady 4 slova, na které mám něco zaveršovat, ale možná to bude spíš volný verš. Rozhlas, dvojka, Vánoce a dárek. Rozhlas, to rozhodně není moje dvojka. Já bych si možná měla dát dvojku bílýho do žíly. Abych mohla oslavit Vánoce, což by byl pro mě asi ten nejlepší dárek, tak poslouchejte.